kdo mi uvěří? Naslouchám bez uší, dívám se bez očí, a když tluču, neudeřím. V tikotu hodin vyprávím svědectví. Svědectví křehká jak vzácný porcelán, který nechybí v žádném domě této země. Ano, jsme v království, které se nazývá Porcelánie. V království, o které jak o vlastní duši pečuje náš princ. O čem se mu asi zdá? O domek z porcelánu, které by chtěl vystavět? Či o některé ze sličných panen? Vidíte? Jen v zámecké zahradě jich na něho čeká rovnou 9. Tváře mají různé, cíl však stejný. Každá doufá, že právě v ní nalezne princ zadbení, že právě ona bude královnou. Nic není krásnějšího na světě než moje vlasy. Mohu se v nich celá skrýt? Budu-li chtít. Ach, princi, princi, princi. Vlasy jsou přece nade vše. Budeš můj. Ne, můj. Hlavní je rozum. Stále mi říká, uvažuj, rozvažuj. Vím, proč ho poslouchá. Zvítězí. Stále ještě nepřichází. Až uslyším jeho krok, já první vyjdu mu vstříc. Kdo nemá skvělé uši, musí z kola ven. Moje oči, sázím na vás. Nic vám neujde. Ani princ. Stačí, aby se do vás zahleděl. Zbytečně se namáháte. Jen půvabná ústa jsou skutečným pokladem. Nesmíš je přehlédnout, princi. Šaty. Dokonalé šaty. Šaty jsou důležité ze všeho nejvíc. Šaty bez chyby. Skvělá iluze. Chudinky. Nemáte naději. Krok za krokem. Kruček za kručkem. Provedu prince zahradou štěstí. Kdo netančí, nežije. Patříte na trůn. Moje ručičky. Jste celé ze zlata. Ani nejvzácnější květ z tvé zahrady tě neokouzlí svou vůní tak, jako já. Snažit, Marietko. No pojď, pojď, pojď. Chyť mě, chyť. Ha? Jsou nádherné, nádherné, chceš? Ha? No, mě nekovratí. Jsou pro To nejhorší, co se mi mohlo stát. Amor mě střelil rovnou do srdce. Ten zamilovaný blázen Dominik. Dominiku! Marietko!
Hledám tě, odjíždíme. A dlouho? A kam? Za porcelánovou hlínou, hledat nová naleziště. Což pak tolik porcelánu princi nestačí? Nestačí. Princ chce z porcelánu postavit celé království. Princ přijíždí. Já první prince pozdravím. Jdeme dopředu. Já. Konečně je tady. Princi. Jste dnes krásné. Krásnější než jindy. V slunci záříte jako můj porcelán. A propo, porcelán, líbí se vám? Ano, líbí. Ale proč? Proč se vám líbí? Je vzácný. A proč je vzácný? Stojí hodně peněz. Jenom proto? Snadno se rozbije. Správně. Je křehký. Ano, je křehký. Vím. A to znamená, princi? Kdo v něm chce žít, nemůže mít tvrdé srdce. K jemnému porcelánu se nehodí hrubá slova. A k jeho kráse nepatří ošklivé myšlenky a kruté záměry. Zatím vystavím jen jednu porcelánovou ulici, ale začas. Začas vystavím z porcelánu celou zemi. Dokážu to. Vy to dokážete, jasnosti, určitě. My vám věříme, určitě. Zajisté, princi. Myslíte? Když budou lidé obklopeni křehkostí, stanou se lepšími. Chcete říct, že vybrané způsoby skryjí jejich nedostatky? Nač něco skrývat? Nedostatky snad jednou docela pominou. Dominiku, vyrazíme. Nač nyní spěchat, Dominiku? Abych byl o to dřív zpět u Mariety. To má láska tak rychle ostruhy? Jako bys ji neznal, princi. Neznal. Odpust. Ty miluješ svoji Marietu, já zas naši porcelány. A oba na své lásky myslíme ve dne v noci. Ale princi, to je přece úplně něco jiného. Jak moudrá odpověď. Letí jak střela a přece má jejich osud rychlejšího oře. Osud se nedá ošidit a počká si na každého, kde se mu zamane. Porcelánové hlíny, kde neroste jediný strom či keř. Nechávám si o nich zdát. Mé sny jsou živé zelenými lístky
a cítím vůni pestrobarevných květů. Ale oči jasnou v prázdném šedivém ránu. Bože, smiluj se nad námi. Dej nám naději, že nás netrestáš pomysleně. Bože, smiluj se. Prosím tě. Slyší. Začíná nový den a ty máš narozeniny, Matěj. Dárek pro tebe mám já. Sebastian, ta je krásná. Děkuju. Ale do takové krásy by se mělo zasadit něco živého. Jaký keřík nebo květina. Něco, co by zahánělo můj věčný smutek. Ty víš a pán Bůh také ví. Mirtová větvička. Tady uprostřed pustých lánů. Vítám tě u nás. Matilda i Sebastián s láskou a vděčností přijali tak nenadálý a vzácný dar. Pečlivě křehkou větvičku společně zasadili. Slzy radosti, ale i úzkosti o život Mirty volně a bez děky stékaly Matildě po tváři. Sotva však její slzy na Mirtu dopadly. Zázrak. Bůh je spravedlivý. Děkujeme. Jak dál? Tiše. Někdo mě volá. Jakoby tam? Ale tam už jsme byli. Ale já musím. Nemá hlas ani slova, ale já mu věřím, Dominiku. Pojeď. Tak rád vidím tvůj úsměv, má milá. Kde jsou tvé vrásky? Jak jsi mi zkrásněla. Jsem s tebou tak šťastná, Sebastiane. To smrtou vstoupila radost do našeho domu. Je otevřeno. Dobrý den. Smíme dál? Vítejte. Vítejte u nás. Vracíme se na zámek.
porcelánu. Krásná práce, citlivá, jemná. Jsi umělec. Děkuji, pane. Mám svou práci rád. Princi, podívejte. Stalo se něco? Nevím. Od chvíle na rozcestí slyším to neznámé volání. Vábí mě čím dál tím silněji. Ano. Přivedlo mě sem. A já cítím, vím, že nechci dál. Stačí jen mlčet a naslouchat. Princi, naše cesta se naplnila. Našli jsme nová naleziště porcelánové hlíny. Můžeš být spokojen. Je čas k návratu. Máš pravdu. Nezdržuj se a spěchej domů. Sám? Marieta čeká. A na zámku řekni, že... Chtěl bych tu nějakou dobu zůstat. Aspoň do zítřejšího rána. Jistě, pane, jsi naším hostem. Děkuji. Ale zůstaň tu taky. Odpočneš si a ráno můžeš jít brzo do zámku. Ne, pojedeme. Princi, slyšíš mě? Něco se změnilo, Dominiku. Na spáncích cítím vlahý dech. Vidím barvy tak nové. Slyším tóny, které jsem nikdy v životě neslyšel. A přesto, jako bych je znal odjak živě. Princ. Zkus mi porozumět. Musíš. Jsi přece přítel. Prosím tě. Jeď sám. Jak chceš. Všechno je podivné. Princ není rozmarný, vrtochy nemývá. Něco se s ním děje. Nerad odjíždím. Postaráme se o něj, neměj obavy, pane. Pojď, ukážu ti, kterou cestou. Smím ji pohladit? Kopyta koní. Zem se pod nimi chvěje. Jedou tryskem, letí. Mýlíš se, jen vítr povívá mým šatem. Nevadí, přivolám ho svým tancem. Princ nepřijíždí. Čekáme zbytečně. Lůžko je připravené, princi. Pravda je prosté, jako všechno tady. Prosté? Mohu ti dát všechno, na co si vzpomeneš. Přej si, co chceš, všechno dostaneš. Já nic nepotřebuji. Třeba tajně po něčem toužíš. Přemýšlej. Teď máme všechno. Závidím ti. Prosím tě, dej mi tu Myrtu. Naši Myrtu? To po mně nechtěj, princi. Myslel jsem za peníze. Ještě hůř. Je to jen obyčejný keř. Pro nás ne. Máme ji jako dítě. Nedala bych ji za celé království. Neber nám ji. Mám jenom ji. Nemohla bych žít. Rozumím ti. Odpusť. Nespěchej do noci, princi. Noci se nebojím. Ani tmy. Zrádná je však temnota. Vkrádá se všude. Do myslí i do srdce. Naštěstí bdí hvězdy. Rána bývají moudřejší. Nevydržel bych tu. Dobrou noc. Princ se vrátil na zámek
a pochopil, že navždy ztratil svůj klid. Jeho myšlenky se vracely k Mirtě, po které toužil stále víc a víc. Princova duše onemocněla steskem. Uzavřel se ve svém pokoji a kromě Dominika nikdo k němu nesměl. Princi! Celá porcelán je kvůli tobě drží smutek. Lidé se o tebe bojí. Slyšíš? Potřebují tě. Kam ses ztratil? Je to má vina. Všechno začalo na tom rozcestí. Podivné volání. Neměl jsem tě opouštět, vrátil ses jiný. To volání je stále ve mně. Kdo tě volá? Nerozumím tomu. Vzpomínáš na tu Mirtu? Mirtu? Dominiku! A co náš princ? Je nejspíš zachráněn. Jen na vás záleží, bude-li náš panovník žít. Je zřejmé, že bez Mirty nemůžeme být ani my, ani princ. Půjde-li tedy Mirta na zámek, musíme jít s ní. Budeme třeba i těmi posledními služebníky. Jen když ji každý den spatříme. Naši Mirto. Jinou odměnu nežádáme, pane. Princi, podívej. Mirta! Vaše Mirta! Ode dneška je i tvoje. Opatruj je tedy s námi. Vidíš, tamhle je to. Pojď. Tady. Tady je moje dětství. Uvidíš. Tak. Moje tajné místo. I když jsem byl kluk, nikdo mě tu nenašel. Zavři oči. Dominiku? Krásně jsi to vymyslel. Počkej, až tě najdu. Tajné místo. Dominiku! Dominiku! Marie tu. Dominiku. Líbí se ti moje kouzlo? No tohle. Nikdo jiný nezná moje tajemství, jenom ty. Pojď. Stýskalo se mi, Dominiku. Neviděla jsem tě po celý čas princovy nemoci. Všechno ti vynahradím. Princ už je zdrav. Jaká nemoc ho trápila? Ta nejhezčí i ta nejkrutější. Láska. Neříkej. A koho miluje? Mirtu. To je žert. Vůbec ne. Jenom tajemství. Zdálo se to nepochopitelné, ale Mirta naplňovala celý zámek klidem a radostí. Princ stále častěji usedal ke své práci, aby dohonil, co zameškal. Byl šťastný. Sebastian s Matildou Mirtu denně vídali,
a byli také šťastní. No a Dominik s Marietou rovněž. Kdo však zneklidnil, bylo 9 panen. Prince už ani nezahlédli a slíbená slavnost na počest jeho uzdravení se stále odkládala. Přeješ si? Posaď se a piš. Teď? Všichni lidé musí být šťastní. Chci postavit nejen porcelánové domy, ale i porcelánové školy. I školy? Samozřejmě. V prvním patře se bude vyučovat slušnosti, v druhém laskavosti, ve třetím ochotě a obětavosti. Tak piš přece. Jen tak, obklopeni křehkou krásou, se stanou lidé lepšími. A jak ta škola bude vysoká? Hodně, Dominiku! Až do oblak! Je. Yeah. Princi, opravdu věříš, že se lidé naučí žít jinak? Že je tvůj porcelán změní? Věřím. Je to přece jeho skryté poslání. Proč bych byl jinak hrdý na to, že žijeme právě v porcelánu? Dlouhé čekání. Den za dnem. Jak volně a líně ubíhá čas. Musím se setkat s princem. Musím. Příležitost má hbité nohy. Přijde-li rychle, ještě rychleji odejde. Co ale když vůbec nepřijde? Když se princ už znovu neobjeví? To nesmím dopustit. Prosím tě, přijď. Přijď opět. Čekám tě ve snu. Jsem u tebe, princi. Tvoji vůni nikdy nezapomenu.
Proč mě budíš? Zdál se mi nejkrásnější sen. Odpusť, ale... Nevrátí se. Kdo? Ta div. Ten sen. To je mi opravdu líto, ale právě došlo ke vzpůře. Cože? Totiž k takové malé vzpůře. Kvůli čemu? Kvůli slavnosti. Ach tak. Ty jsi mě vyděsil. Doufejme, že nezbytečně. Slíbenou slavnost na počest tvého uzdravení už nemůžeš dál odkládat. A nejvíc se na ní těší tvých 9 ctitelek. Právě oni trvají na tom, aby slavnost byla už zítra. Dobrá. Řekni jim, že zítra odpoledne přijdu do zahrady. Odpoledne. A slavnost? Vím. Slíbil jsem. Ale věř mi, Dominiku, je mi to líto. Ale budu muset zrušit svůj slib. Nemohu zradit svůj sen. Je krásná a svěží. Opravdu je tu šťastná. A vy? Bála jsem se, že nás tu potká něco zlého, ale moje obavy se rozplynuly. Všichni jste zde na zámku v naprostém bezpečí. Líbí se nám tu. Máme krásnou dílnu. Princi, pany jsou už v zahradě. Proč je necháváš čekat? Vidíš, zapomněl jsem. Jen ať se pěkně baví. No, nikdo se nebaví. Čekají jenom na tebe. Dobře, řekni, že... Neřeknu, slíbil jsem, že tě přivedu. Brzy se vrátím. Výsosti? Jste jako bratr Duhy. Na nebi našeho štěstí se objevujete jen velmi vzácně. Je mi to líto. Neboť si nepřeju nic jiného, než abyste byli šťastní. Vím, zanedbávám vás. A děkuji za vaši trpělivost. Neboť trpělivost je vzácný dar. A já vám chci dnes váš dar oplatit. Dominiku? Ano, princi. Princi, váš cit je vzácný. A vaše oči jasnozřivé. Pohlédněte tedy na každou z nás, ať poznáte, jaké vlastně jsme. Neboť všechno má svůj čas. Čas čekání, váhání. Snad nadešel čas rozhodnutí. Dobrá. Splním vaše přání. Lehkomyslnost, pýcha, chladný rozum, marně vás. Která z nás je vás hodná, princi? Řekněte, princi, kterou jste si vybral, která se vám líbí, rozhodně to, tak řekněte, princi. Vidíte mě? Mě princ poctil nejvyšší přízní. Který z nich je nejkrásnější? Jsou všechny stejné.
jsou stejné. Stejné právě tak, jako vy. Báječný žert. Zaslouží si poklonu. Mluvím vážně. Každá z vás zasaďte květinu a pečujte o ní. Budete šťastnější, když přestanete myslet jenom na sebe. Naučíte se lásce. Jasnosti. Jste zcela dokonalý, princi. Měl byste se oženit. Nikdy se neožením. Zamiloval jsem se do snu. A sny... Sny musíme ctít. Ne je zrazovat. Urazil nás. Nenávidím porcelán. Jak tichý je teď svět. Jsem opět přines na svých křídlech. Již nevešli do tohoto stromku. Za co vděčnost? Za prolité slzy, které mě zalévaly. Poděkuj Matilde, byly její. A za touhu silnější než celý vesmír. Za touhu vás všech, otce, matky i tvoji. I za něhu a věrnost. Děkuji. Chvíješ se? Mám strach, že se probudím a ty se rozplyneš. Neboj se, nejsem sen. A kdo tedy? Mirtová pana. Ty jsi skutečná. Už chápu, proč jsem pojednou sám sebe nepoznával. Proč jsem čekal právě na tebe. Jakoby jsi měla neviditelnou síť, která mě chránila. Do které bych se uschoval nejraději na pořád. Pomáhala mi nést tíhu světa. Děkuji. Vezmi mou ruku, Mirtová pano. A už nikdy, nikdy mě neopouštěj. Bez požehnání rodičů. Přivedu je třeba hned. Nespěchej, můj princi. Každá věc pod nebem má svůj určený čas. Ještě si rozmyslí, jeli tvá touha být se mnou skutečně opravdová. Až zavoláš, přijdu k tobě navždy.
Když pak princ vypověděl všechno Sebastiánovi a Matildě, zvolna se jejich úžas proměnil v neskonalou radost. Svatba naší dcery. Ale k svatbě patří i svatební dar. A v naší chalupě už dlouho zahálela porcelánová kolébka. Zítra ti ji přivezeme. Pojedu s vámi. Ach, princi. Sebastiáne, musíme se chystat na cestu. Už brzy, moje Mirtová pano, budeme navždy spolu. Oznamujeme všem radostnou novinu. Během několika dní se princ po včerejších tajných zásnubách ožení se svou vyvolenou. Obelhal nás. A nevěstu skrývá na zámku. Všichni na zámku jsou zvědaví, kdo je tvoje nevěsta. A chtějí znát jméno. Tajemství. Potřebují její monogram. Nač monogram? Na svatební ubrousky přece. Tak na ty ať vyší Mirtovou větvičku. Takže tajemství až do poslední chvíle. Zítra prý odjíždíš se Sebastiánem a Matildou. Potřebuješ doprovod, mohl bych jet s vámi. A co Mirta? Kdo se o ní postará? O tu se přece může postarat kdokoliv. Právě že jenom ty. Důvěřuji jenom tobě. Ničemu nerozumím. Všechno je až příliš podivné a záhadné. Co je na tom divného, že se chci oženit? Ty tajnosti kolem tvé vyvolené. Pominou. Už brzy. Dobrá. Pojedeš zítra s námi. A o Mirtu se postará tvá nastávající? Marieta? Ano, Marieta. Spokojen? Marieto! Jen ty jediná mi můžeš pomoct, Marietko. Chtěla bych přichystat pro prince překvapení. Rozumíš mi? Ne. To nevadí. Postačí, abys mi chviličku naslouchal. Co chcete? Kde je ta jeho vyvolená? Kam ji schoval? Nevím. Opravdu nevím. Nevím. Tak si vzpomeň! A rychle! Vzpomeň si! Mluv! No! Tak řekni něco! Na co čekáš? Ale já opravdu nic nevím. Mám se starat jen o princovu Mirtu. Nemůžeš se nám snad věnovat kvůli obyčejné Mirtě? Co je na ní tak zvláštního? Jděte pryč! Nikdo se jí nesmí dotknout! Princ mi nakázal chránit jak vlastní život. Tak. To je podivné. Mluv. Co se za tím příkazem skrývá? Mluv. Nebo ten keř zničíme? Ne. Na co čekáš, Marieto? Mluv, Marieto. No. A rychle. Prozrad nám princovo tajemství. Vždyť já nic nevím. Je příčinou toho, že se princ od nás odvrátil. Zradil nás. Ten keř musí zmizet. Ano! Ano!
zabili. A kdo ti to uvěří? Klíč od ložnice máš přece jenom ty. Ne. Na památku. Vezmi si také větvičku, Marietko. Za odměnu. Ne. Stejně tě zítra popraví. Náš svět umí být krutý, Mirtová pano. Ale ty se přesto vrátíš. Nenecháš přece uschnout své kořeny. Jedinou naději. Dřímá v nich síla k životu. Dřímá v nich zázrak. Prosím tě, probudí jej. Kdo zabil moji Mirtovou nevěstu? Marieto! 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 Dominiku! Dominiku! Věř mi, Dominiku! Já jsem ji nezabila! Věřím. Pomsta. Ne. Ta mi štěstí nevrátí. Princi! Je nevinná, všechno ti vypovím. Později chci být sám. Princi, prosím. Prosím, vyslechni mě. Všechno se najednou změnilo. Mohu vystavit z porcelánu třeba celé království. A lidé... Lidé ho rozbijí. Bereš jim důvěru. A ty se mi divíš? Tvá nevěsta by tě nepoznala. Mlč! Nebudu. Dřív jsem viděl v porcelánu jen chladnou krásu, ale máš pravdu, potřebujeme lepší svět. A když tvá pravda umře, lidé už se nezmění a porcelán ji nikdo nedostaví. Zůstane navždy jenom snem. Ubohá porcelány. Ubohý princi. Chceš zklamat i svoji Mirtovou panu? Víš dobře, že nežije. Stačí zasadit kořeny. Jsou stále živé, princi. Ty jsi zachránila její kořeny? Nestrácej ani okamžik.
Věřím, že Mirta zase ožije. Zase budeš šťastný. Šťastný. Ale jak dlouho to může trvat, než se objeví další útlá větevka? A začali tedy od začátku. Princ s Matildou a Sebastiánem neúnavně pečovali o Mirtu. Trpělivě. Den za dnem. Týden za týdnem. Měsíc po měsíci. Rok za rokem. Jestliže poprvé působila zázračná moc Matildiných slz a Mirta rostla před očima, bylo tentokrát potřeba více trpělivosti a hlavně mnohem více času. Princ dbal stejně poctivě i o celou porcelánii a půvabné křehké ulice i školy stále přibývaly. Prosím tě, odpust nám a přijď ještě jednou. Chceš-li se se mnou opět setkat, princi, musíš získat zpět 9 větviček, 9 mých prstíčků. Princ tedy nechal svolat všechny z celé porcelánie, aby přinesli své Mirty. Jako poslední přišlo 9 panen. Ano, to jsou oni. Před lety jsem se chtěl oženit s Mirtovou panou. Někdo však mou Mirtu podetnul. A byl potrestán? Jaký trest byste mu uložili vy? Že se vůbec ptáš, princi. Ať ho okamžitě pohltí země a promění na bodlák. Ano, ať ho promění na bodlák. Což pak... Vy souhlasíte? Ano, ano, souhlasíme. Spravedlivý trest. Ať ho promění na podlán. Odsoudili jste se sami. Doufám, že se jednou pohádka stane skutečnou.